Písemné násobení, vyvození, strana 52. A vidím, že před třetím cvičením je další žlutý rámeček s nějakým vyvozením, ale my už jsme vyvozovali tady nahoře. Ale tady je vlastně ještě něco navíc. Tady ta jednička, kde se tam vzala, co tam dělá. Jdu se podívat na video kde to bude blíž popsáno. Takže mám příklad 12 x 8 jednotky pod sebou, desítka má také svůj sloupeček. Začnu ze spoda nahoru od jednotek, uvidíme. 8, ano, x 2 rovná se 16, ale pozor, 16 to je dvojciferné číslo, to nemůžu napsat jenom pod jednotky. Jak to udělám? Co kam napíší? Číslo 6 napíši pod jednotky. Tak, takhle. No a co s tou desítkou? Jednu přičteme později k desítkám. A já si ji tady píši výborně. A teď ty desítky. Osmkrát jedna rovná se osm, takže zapíšu tam tu osmičku. Ne, teďka je to později. Jednu přičtu později k desítkám. Takže osm plus jedna rovná se 9. Číslo 9 napíšeme pod desítky. Takže si to zopakujeme. Zase od jednotek ze spoda nahoru 8 x 2 rovná se 16, zapíši pod jednotky pouze 6. Jedničku si nechám na později, protože ji potom přičtu k desítkám. Dál pokračuji násobením desítek. 8 x 1 rovná se 8 plus. 1 rovná se 9, a to je počet de desítek. Takže 12 krát 8 rovná se 96. Fajn, takže já už vím, kde se vzala ta jednička. Jdeme na cvičení 3, no a pustíme se do počítání. Tak, ze spoda nahoru, nejdřív jednotky, potom desítky. 2 x 7 rovná se 14. Zapíšeme jed pod jednotky čtyřku a jedničku tu desítku si necháme na později na připočítání k desítkám. Dvakrát 1 rovná se 2. a teď připočítám tu jedničku plus jedna rovná se 3. 17 krát 2 rovná se 34. Bezva, to by šlo. 4 krát 8 rovná se 32. A teďka pozor, dvojku napíšit jednotky a tady 32. Takže tam musím připočítat dokonce 3 k desítkám, až je vynásobím. 4 x 1 rovná se 4 plus 3 rovná se 7. Později jsme připočítali tady tu trojku. Hmm, tohle bylo náročnější, tak jdeme dál. 4 x 4 rovná se 16. Šestku napíšeme, jedničku později připočteme. 4 x 1 rovná se 4 plus 1 rovná se 5. 14 x 4 rovná se 56. Tak fajn. Teď vy. Takže jedeme. 3 x 4 rovná se 12. Připočteme. 3 krát 1 rovná se 3 plus 1 rovná se 4. A úplně sami. Výborně. 15x2 rovná se 30. Ještě jeden příklad, takže sami. 13 x 6 rovná se 78. Vyšlo vám to také? Já si myslím, že ano. Zkontrolujeme to, co jsme vypočítali, máme to správně a kdyby tomu to někomu ještě nešlo, tak jsou tady další příklady a ty vás to určitě naučí.